před vyplutím naverbujeme posádku, kde z velkého množství uchazečů s námi mohou jet jen ti nejlepší. Každá posádka má svůj stejnokroj a vlajku. Hned na začátku se naučíme šplhat na vrcholi stěžňů a napínat plachty. Beckett vyznává lásku Elizabeth, která v těsných šatech omdlévá a padá do vody. Vidí to Jack Sparrow a vrhne se do vody a Elizabeth zachrání. Přitom na jejím krku objeví medailonek, který má kouzelnou moc. Při získání všech medailonů a vrácení do truhlí se piráti Černé perly už nebudou muset každý večer měnit v kostlivce. Elizabeth je zajata piráty Černé perly a my ji vysvobodíme. Vysvobození však netrvá dlouho. Barbossa Elizabeth zajímá spolu s Jackem a nechává je na pustém ostrově, ze kterého se dostanou pomocí rozdělání velkého ohně. Pro zbavení kletby pirátů Černé perly nestačí jen medailony, ale je také potřeba krev Willa Turnera. Kletba je zlomena a piráti už nejsou nesmrtelní a v boji s Jackem umírá jejich kapitán Barbossa. Že chce najít truhlu se srdcem Davida Jonesa a zabít ho, aby nemusel splácet svůj dluh, sloužit 100 let na jeho lodi s posádkou, kterou tvoří mořské příšery. Srdce mu ale ukradeno východoindickou společností, která tímto ovládá bludného Holanděna a tím i celé moře, kde postupně ničí veškeré nepřátelské loďstvo. Piráti se také musí zdokonalovat v rybářských dovednostech. Jack se vydává hledat pramen mládí. Aby ji našel, potřebuje chytit mořskou panu a získat její slzu. Pramen
je objeven a my se vydáváme hledat největší pirátský poklad v dějinách Karibiku. Yeah, it's pretty clear, I ain't no size 2, but I can shake it, like I'm supposed to do, cause I got that boom boom that all the boys chase, all the right junk in all the right places, I see the magazines working out Photoshop, we know that shit ain't real, come on now make it stop, if you got beauty, beauty, just raise them up, cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, hey. I'm bringing booty back. Go ahead and tell them skinny bitches that. No, I'm just playing, I know y'all think you're fat. But I'm here to tell you, every inch of you is perfect from the bottom to the top. Poklad máme a teď hurá na hostinu a zábavu. Woo!